Battle of College. No tak to je hustý. To je ten tuňák nějaký. To jsou rejnoci zase. A tady je žralok. Žralok, no to je hustý. Ten si tam šel taky něco dát. To je asi samec a samice. Takhle si veme tu trávu tam. To vypadá jak nějaká kukuřice. A takhle papa. To je velká, viď? Teďka plave k nám, hele. Jde se nám ukázat. Taky to je ryba. No to je takový ty vole tuleňo ryba nějaká. A neškrtně. Pávejte tu trávu. Nepodívej se, jaký má ocas, vidíš to? Má ocas jako bobr. To je velký ocas. To je krabička, no. To je mořská krabička. A jak si to těma poutvema podává na to papání, vidíš to? Hele, teď to papá. Vidíš to, jak to papá. To jsme trefili správně. No tak, to je legální.